Zásadní rekonstrukce se po 40 letech dočkala jedna z nejnavštěvovanějších památek na území Zlínského kraje. Zámek v Buchlovicích na Uherskohradišťsku dostává novou střechu a uvnitř restaurátoři zachraňují stropní štuky. Moravský barokní klenot, jenže už poněkud zašlý. Aktuální rekonstrukce mu původní lesk postupně vrací. Aby zámek Buchlovice mohl dostat novou střechu, musela památku zakrýt dočasná konstrukce, střecha nad střechou. Ona je pohyblivá, proč? Ona je pohyblivá kvůli tomu, protože tady máme osazený jeřáb a s tím jeřábem se potřebujeme do těch míst, které otvíráme, dostat taky. Vlhkost, hniloba a dřevomorka, to už nebyly jen kosmetické vady, ale vážné nemoci, které si vyžádaly radikální operaci. Kus za kus vlastně vyměňujeme a děláme přesné kopie těch původních prvků. Jak vidíte dole, tak vlastně z těch původních trámů moc nezbylo. Podobné je to i s krytinou. Řemeslníci ji nahrazují novou, tvarově stejnou, jenže kvalitnější. Rušno je i uvnitř budovy, konkrétně v takzvané malé jídelně. Tam hrozilo, že strop napadený dřevomorkou už neudrží bohatou štukovou výzdobu. Strop šel postupně dolů, byl rozřezán na takový 20x20 cm, někdy i víc, někdy míň. To se sundalo, zafixovalo, podlepilo a teďka naším úkolem je vrátit to na původní místa. Prohlídkovou trasu ovlivní tato rekonstrukce pouze částečně, vlastně pro návštěvníky většina interiéru zůstane otevřená i nadále. Omlazovací kůra za 56 milionů korun má trvat ještě půl druhého roku. Aby mohl 100tunový jeřáb projet až k zámku, museli předtím stavbaři zhruba o metr posunout dokonce 2 světadíly. Socha Afriky i Ameriky se po skončení prací vrátí znovu na svá místa. Luboš Dostál, Česká televize, Buchlovice.